Ahoj všichni, dnes jsem vyrazil na Disc Golf Park Poličná, abych tady vyzkoušel jeden dlouho očekávaný disk od Discmanie, který půjde do světa, respektive začne se prodávat všude po světě už 14.9.11.00 a není jim nic jiného než nový Razer Claw Tactic 3 od Eagla McMahona. Stejně jako Razer Claw 2 je i Razer Claw 3 úplně nový mold, respektive stejný mold jako Razer Claw 2, ale jiný mold než je klasický taktik v materiálu Soft nebo Hard Exo. Je proto stabilnější, protože Eagle to tak nějak potřebuje a očividně to potřebuje i spousta dalších disc golfistů, protože po takovémhle taktiku přesně volali. Hlavně se vyrábí v odolném materiálu. Razer Claw 2 byl v Lux Vapor, 3 je v oblíbeném, krásném, lesklém a odolném materiálu Meta. Na to, že to je Meta, je za mě hodně překvapivě gripy. Fakt neklouže, je to, řekl bych, i víc gripy než ta Razer Claw 2. A co jsem ho tak párkrát házel, když jsem včera byl trénovat na Bůřově, tak jsem zjistil, že je fakt o malinko stabilnější než byl ten jeho předchůdce Razer Claw 2. Stemp je nádherný, myslím, že k němu úplně není co vytknout. Profilem je o trošku placatější než ta Razer Claw 2, třeba mě se teda líp drží jak na forehand, tak na backhand. Nicméně já upřímně zase nejsem z těch hráčů, kteří by vyloženě potřebovali takhle extrémně stabilní disk a dlouho jsem se rozhodoval, jestli vůbec tu Razer Claw 2 dám do bagu a vyměním za Razer Claw 1. Nicméně nakonec jsem to udělal, protože jsem tehdy Razer Claw 1 utopil v Uničově. O trojce a dvojce jsem se rozhodoval dlouho taky a včera, na MC číslo 15 budovského mistrovského layoutu, jsem Razer Claw 2 utopil v jezírku, kousek od koše. Takže Razer Claw 3 už je taky v bagu, vím, že to říkám o každém novém Discmania disku, ale tenhle tam fakt je, pokud teda tu dvojku dneska nevylovím, až se tam půjdu potápět. Je to asi nějaký vzorec, nevím, jestli tak bude s Razer Claw mě vždycky, že ho utopím a dám si tam model nový, ale upřímně asi doufám, že ne, protože mám svoje disky rád a nechci je topit. Já ten disk, jak je teďka poslední dobou mým zvykem, otestuju tím, že si s ním zahraju One Disc Round tady na tomhle hřišti a pak ho párkrát hodím backendem, forehandem, natočím to na video, něco k tomu popovídám a doufám, že vám to pomůže v rozhodování, jestli si tenhle nový Razer Claw 3 koupit. Tak mi držte palce. Tak je stabilní. Tak jo. Patovací patr to podle mě úplně není, takže tady moc tomu upřímně nedávám. Se bojím, že to vyfejduje někde pod tu boudu. Kož je tam, vlevo je potok a já to jdu zkusit forehandem. Stabilní je naštěstí dost, takže v potoce není. Jemka číslo 3, další forehandovka. Brzo fejdoval, ale jo. Weak side. Na rovné tunelové hody tenhle disk fakt není. Vlevo potok. Někam to prošlo, ale bylo to vysoko a nebyl tam ten Anheuser, co jsem měl v plánu. Když jsem kdysi dávno začínal s disc golfem, se takovýmhle diskům říkalo zárožák.
Já to zkusím za rok okolo toho stromu zprávat. Vůbec nevím, kudy tady házet. Řekl jsem větev, ale možná by to šlo. Trochu kratší. A Anheuserem tam podle mě nedohodím. Kdybych chtěl hodit lehký Anheuser rovně, tak je tam přesně ten slope. Takže já si musím zkusit ostrý Anheuser zleva. Chtěl to ještě víc Anheuseru, ale aspoň vidíte, jak je stabilní. Poslední šance na birdie 80 metrů. To birdie nebude, protože je to stabilní. Tak jsem to právě zapatoval bez toho, abych zapnul natáčení videa. Takže dávám marker na stejné místo a jdu to zkusit znovu. No nic, zadal jsem sice minus 3, ale na kameře asi bude minus 2. Tak bohužel, musí hodit ještě těch pár hodů. První hod bude backhand vypuštěný rovně. Backhandový hajzer. Úplně na stejném místě, jak ten předtím. Pouká přes pravé rameno trochu dozad, takže to není úplně ideální výtěr na zkoušení stabilních disků, takže budou ještě stabilní. Jde si na forehandy. Je to hodně silový disk. Takže když normálně patří hážu takhle, tak tenhle ten zkusím házet normálně power gripem. Rovný pohled. Rovně vypuštěný pohled. Forehandový hajzer. Poslední hod. Forehandový Anheuser. Ten už letěl celkem pěkně. Jak bych to shrnul? Taktik Razer Claw 3 je podle mě, po tom, co jsem s ním teďka házel, určitě nejstabilnější verze taktiku, která kdy byla. Je stabilnější než Razer Claw 2 a nic takhle stabilního nikdy předtím nebylo. Takže je nejstabilnější. A upřímně, já tady tyhle ty extra stabilní disky až tak nemiluju. A nebaví mě je tolik házet, prostě mám radši takové tvarovatelnější disky, jako je P1, FDčko, MD3, něco takového. Ale je pravda, že myslím si, že tady ten typ disku by každý měl mít v bagu, ať už je to právě Razer Claw Taktik, normální Taktik, Zone, Yarn od Castaplastu, od MVP Entropy. Zkrátka něco takového by měl v bagu mít každý, nějaký fakt stabilní přihazovák, protože zkrátka dobře občas fouká a občas potřebujete mít jistotu, že něco nepřihodíte. Takže
Jestli je právě pro vás Razer Claw 3, to nevím, jestli se vám líbí, tak nejspíš jo, protože tady ten účel stabilního přihazovacího disku rozhodně splňuje a myslím si, že na nadcházejících turnajích, jako je mistrovství republiky na Bůřově, které vlastně už není nadcházející v době vydání tohoto videa, to už bylo, ale Moravian Open na kopci Svinec u Nového Jičína se takovýhle disk rozhodně bude hodit, protože pravděpodobně bude pokat jak nikdy, takže ať to lítá, držím palce, ať už budete hrát kdekoliv, cokoliv a házet cokoliv a nezapomeňte, že Razer Claw 3 Tactic jde do prodeje 14.9. v 11.00 i na prodisgolf.cz.